V mikrofonu vítám kapelu Olympics, v čele s jejich hlavním frontmanem Petrem Jandou. Jak vás napadlo pojmenovat kapelu Olympic? To nenapadlo mě, to napadlo našeho manažera, protože kapela vznikla nebo začala hrát poprvé v klubu, který se tak jmenoval Olympic. A co pro vás znamená být patronem Kobila Festu? Super, já jsem rád patronem. Já myslím, že to je dobrá zpráva a jsem za to vděčný. Co byste popřál našim kapelám na Kobila Festu? No tak asi se nabízí, aby jim to dobře hrálo, aby měli úspěch, aby měli budoucnost, aby to neskončilo hned první rok, aby hráli co nejvíc, co nejdříve, aby z toho měli radost. Aby dělali radost i ostatním lidem. A v kolika letech jste začínal? Já jsem poprvé kytaru držel asi ve 14 letech, to mi můj děda, protože jsem po zkušenosti, když jsem zaslechl poprvé první nahrávky Beatles, tak strašně se mi to líbilo a tak jsem si říkal, to by bylo fajn hrát na kytaru a můj děda byl tak hodnej, že mi koupil první španělku, takže ve 14 letech. Jo, tak děkuju. Prosím. Den zaklopí, marně doufá, že se z něho zjevím. Jsem to já jak za mladá, stejně špatně se ovládám. Když mi něco nesedí, dělám si službu medvědí.